OnePlus. Značka, která se v předchozích letech vyprofilovala jako zabiják vlajkových lodí, letos představila regulérní vlajkovou loď OnePlus 8 Pro a také menší model OnePlus 8, který tady držím v ruce. A právě o tom si v dnešní recenzi budeme povídat, prozradím vám, jaké jsou jeho silné, ale i slabé stránky a jestli se za cenu zhruba 20 000 korun vyplatí jej koupit. Co vás na první pohled u OnePlus 8 zajímá, je samotný design. Telefon váží nějakých 180 gramů a je také pěkně kompaktní, takže se krásně vleze do dlaně. Zároveň se opravdu pohodlně drží, protože má mírně zaoblené boky a vlastně ten displej a to zaoblení je o něco menší než u vlajkové lodi OnePlus 8 Pro. Zároveň tady došlo ale i na nějaké ústupky. Oproti vlajkové lodi tady například chybí zvýšená odolnost IP68, takže byste měli být opatrní, aby vám telefon nespadl někam do bazénu. Co se mi ale hodně líbilo a co je opravdu hodně praktické, je tady tento matný povrch zad, díky čemuž na zádech právě neulpívá tolik otisků jako na lesklé variantě. Telefon vypadá opravdu pěkně a vlastně z ovládacích tlačítek tady máte kromě klasicky kolébky ovládání hlasitosti a vypínacího tlačítka také přepínač, který je u OnePlus vlastně už zvykem, který vám může přepínat režimy vyzvánění, takže si můžete velmi rychle nastavit tichý režim vibrace nebo hlasitý režim. Dále se pojďme zaměřit na displej, který se v tomto případě opravdu povedl. Displej OnePlus 8 má konkrétně 90 Hz obnovací frekvenci, má tam Full HD plus rozlišení, je to pochopitelně OLED panel a má v sobě integrovanou také čtečku otisků prstů, která je optická, má bílé podsvícení a funguje opravdu hodně rychle, takže vlastně nikdy na nic nečekáte, jakmile prst přiložíte, tak se telefon okamžitě odemkne. Zároveň si tuto obrazovku můžete skalibrovat přesně podle vašich představ, takže vlastně barevně bude odpovídat tomu, co se vám líbí. A nechybí tady ani ambientní režim, což znamená, že jakmile si telefon vezmete do ruky, tak se vám vlastně zobrazí všechny notifikace, nebo jakmile vám přijde nějaká notifikace, tak se vlastně ten displej rozsvítí. Chybí tady ale always on display, tedy displej, který svítí neustále pořád. Což je na druhou stranu výhoda, protože se tím šetří energie. Nesmíme zapomenout ani na průstřel, který se nachází v levém horním rohu, je poměrně malý, takže není nějak rušivý a když jsem telefon používal, tak mě opravdu vlastně vůbec nevadilo, že tam ten průstřel je. Pokud se na něj nesoustředíte, tak si vlastně ani nevšimnete možná, že tam je a zároveň jsou tam opravdu hodně tenké rámečky, takže vlastně ten výsledný efekt z používání telefonu z tohoto displeje je opravdu velmi dobrý a tento displej se mi hodně líbí a vlastně mi vyhovuje i ta 90 Hz obnovací frekvence, protože 120 Hz obnovací frekvence už je zase opět náročnější na baterii a myslím si, že 90 Hz obnovací frekvence je takový zdravý kompromis mezi výdrží a mezi vlastně tím plynulým požitkem z používání takovéhoto telefonu s takovýmto displejem. Dále se pojďme zaměřit na výkon, protože uvnitř najdeme Snapdragon 865 s podporou 5G sítí, který doprovází 12 GB operační paměti a také 256 GB úložiště. Výkonu je tady opravdu naprostý dostatek, v testu Antutu jsem nazbíral nějakých 570 000 bodů, takže si myslím, že tady OnePlus 8 můžete bez problémů používat za 2, 3, možná i 4 roky, aniž byste zaznamenali nějaký nedostatek výkonu. No a všechno doprovází pochopitelně skvěle odladěná nadstavba Oxygen OS, která je opravdu vyhlášená a myslím si, že po té Pixel nadstavbě, respektive toho Pixel launcheru, je to asi nejlepší prostředí, které na Android telefonech můžete mít. A samozřejmě velkou výhodou je také to, jak je telefon díky této nadstavbě svižný a také to, jak často dostáváte aktualizace. Při konzumaci multimédií oceníte také hlasité reproduktory. Ty jsou tady hned dva, jeden tady na spodní straně a jeden ukrytý v sluchátku. Ten telefon i na své rozměry, které jsou, jak jsem říkal, poměrně kompaktní, hraje opravdu extrémně nahlas a kvalitou reprodukovaného zvuku předběhne naprostou většinu konkurence. Skvělé na tom OnePlus 8 také z výdrží. Uvnitř najdeme baterii o kapacitě 4300 mAh, kterou lze nabíjet až 30W výkonem, je to vlastně řešení přímo od OnePlus, no a tento telefon nabijete z 0 na 50% za nějakou slabší půlhodinku, takže to nabíjení opravdu rychlé a nemusíte tak přemýšlet nad tím, jestli si telefon dáte večer na nabíječku, nebo jestli si ji nabijete až ráno, třeba během snídaně.
A tím se konečně dostáváme k fotoaparátům. Na zadní straně najdeme pouze tři snímače, které jsou vlastně identicky uložené jako u vlajkové OnePlus 8 Pro, ovšem liší se trochu svým složením. Máme tady základní 48 megapixelový senzor, který není identický s tím, který najdeme u OnePlus 8 Pro. Skládá 4 pixely do jednoho, samozřejmě ale můžete fotit i v tom nativním 48 megapixelovém rozlišení. No a ty snímky z něj vypadají poměrně dobře, mají pěkné barevné podání, mají také slušný dynamický rozsah a co se mi tady hodně líbilo, je noční režim, který dokáže opravdu prosvítit i dost tmavé scény. Tento fotoaparát se ovšem úplně nedá srovnávat s tím nejlepším na trhu a myslím si, že pokud hledáte opravdu skvělý hlavní snímač, tak uděláte asi lépe, pokud si koupíte některý z pixelů, za který utratíte méně peněz a dostanete k lepší kvalitu fotografií. Dále tady máme 16 megapixelový ultraširokouhlý objektiv, který fotí opět poměrně dobře, rozhodně je to takový mírný nadprůměr, ale zase nejedná se úplně o to nejlepší, co byste za tyhle peníze asi mohli sehnat. Každopádně si myslím, že ultraširokouhlý objektiv obecně nepatří vlastně k těm nejkvalitnějším fotoaparátům u žádného telefonu. No a nakonec tady máte 2 megapixelový makrosenzor, s kterým si samozřejmě můžete fotit nějaké makrosnímky, ale nalijeme si čistého vína, to rozlišení je nízké, takže ty fotografie nevypadají nějak extra moc dobře, zároveň vlastně už je tam problém trochu s barevným podáním, s dynamickým rozsahem, takže ten 2 megapixelový senzor je tady jenom tak do třetice všeho dobrého, ale myslím si, že u něj nenajdete až tak velké využití. Aplikace fotoaparátu je poté velmi dobře zpracovaná, vše funguje rychle, intuitivně, samozřejmě můžete natáčet také videa ve 4K rozlišení až při 60 fps. No a čelní kamerka, ta má 16 megapixelové rozlišení. Tak to vypadá video natáčené na čelní 16 megapixelovou selfie kamerku. Pojďme si tady OnePlus 8 zhodnotit. Podle mě je to povedený telefon, myslím si, že cenovka 20 000 korun je poměrně adekvátní za to, co tady dostanete. Máte tady krásný 90 Hz displej s dostatečně jemným rozlišením i vysokou obnovací frekvencí, zároveň tady máte poměrně slušnou trojici fotoaparátů, jak jsem zmiňoval, ne všechny úplně využijete, například tu makrokamerku, která je tam spíše do počtu. Telefon má také skvělé reproduktory, takže pokud rádi a často hrajete hry nebo jenom konzumujete multimédia, sledujete videa a tak dále, tak vás to rozhodně potěší a zároveň je tady velkým plusem, velkou výhodou, že tady máte Snapdragon 865, který vám zajistí dostatek výkonu na léta dopředu s podporou 5G sítí, pokud se tady v Česku někdy brzy opravdu rozšíří, no a zároveň také povedenou nadstavbu Oxygen OS. Zjevnou nevýhodou je absence zvýšené odolnosti IP68 a bohužel tady chybí také bezdrátové nabíjení. Telefon si tady nabijete pouze drátově, avšak velmi rychlým 30W výkonem. Pokud vám hodně záleží na fotoaparátech a chtěli byste tu nejlepší možnou kvalitu tady v této cenové relaci a zároveň se vám líbí 120 Hz obnovací frekvence u displeje, doporučuji vám zvážit nákup nového Samsungu Galaxy S20, který vám všechny tady tyto věci nabídne, no a také má poměrně podařenou nadstavbu One UI. Pokud byste naopak chtěli ušetřit a z nějakého důvodu vám vadí průstřel v displeji, můžete zvážit nákup staršího, avšak stále velmi dobře vybaveného OnePlus 7 Pro.